Tak co k tomu říct, no, samozřejmě asi pro lidi a nestranného velmi zajímavý zápas, protože 4 góly a myslím si, že ještě další šance na obou stranách. Nicméně my jsme odehráli velmi dobrý poločas, střelili jsme 2 góly a myslím si, že ten moment to utkání jsme měli pod kontrolou a možná jsme tam měli ještě 1 nebo 2 příležitosti, kdyby jsme střelili 3. gól, tak si myslím, že to by bylo daleko ještě, bych řekl, převážně na naši stranu. Nicméně samozřejmě ten základ byl do druhé půle, aby jsme neinkasovali, protože vím, že jsme něco podobného zažili v Hradci, kdy jsme taky prohrávali půli 2-0 a dostali jsme se do hry tím gólem, protože vždycky tomu mužstvu narostou, jak se říká, křídla. A samozřejmě to se stalo, protože si myslím, že ještě do toho, než jsme dostali ten gól, tak celkem těch 10-15 minut jsme určitě do kortoru měli, ale gól na 2-1, jo, začali jsme zmatkovat. Domácí byli silní, valilo se nám to z jedné z druhé strany prostě do 16 a myslím si, že jich zaslouženě tam přišlo z jejich strany to vyrovnání. Já bych řekl, že tam byl klíčový moment Plšek, říkám to správně, jo, protože si myslím, že ten chlapec tam přinesl kvalitu, přinesl tam pohyb a to byl hráč, který nám tam dělal problém a myslím si, že ten se velmi zasloužil na tom, že to Olomouce otočila, protože byl daleko, bych řekl, pohybovější než Georgi. No a přesto si myslím, že i za stavu 2-2, že to ani jedna nebo druhá strana už nehrála na remíze, ale obě dvě strany se snažili prostě to utkání jako vyhrát, takže takhle jo, remíz asi spravedlivá, vyhrát nakonec mohli obě dvě mužstva, ale já budu určitě zklamanější, protože my jsme vedli 2-0, měli jsme psychickou výhodu, takže Roman asi s tou remízou bude spokojnější než já. Ten zápas jsme začali aktivně, velmi dobré, to znamená hneď prvá minúta, 100% šanca od Doša. Musím povedať, že sme si práve na lavičke hovorili, že tých prvých 10 minút sme sa dostali do zápasu a hrali sme veľmi slušne. Bohužiaľ sa nám stalo to, čo ja som samozrejme ani ako hráč, ani ako tréner nezažil, pretože vlastne 3 ligové zápasy po sobě, to znamená Sparta doma, Krejčí centruje, dá nám gól. Druhý zápas, balón v Brne, ktorý ide vlastne prvý gól, ktorý ide totálne niekde mimo, trafí hráča, padne gól a vlastne tretí zápas po sobě vlastne není šanca žiadna, to znamená hráč z ďalky strela, trafí hráča a vlastne skončí to ešte u hráča, ktorý trafí presne k tyči, takže to sú také, v tomto stave to sme trošičku KO a dostali sme samozrejme druhý gól, kde sme tiež tam dané situácie, sme si to ukazovali, vedeli sme, že Johna tam chodí do tej díry na tú prvú tyč, bohužiaľ dostali sme ten druhý gól a musím povedať, že od tohto momentu sme hlavne psychicky upadli a začali sme totálne niečo iné hrať. Ja sám neviem, čo sme hrali, pretože sme to postavili ako keby 4-2-4 do jednej línii a mužstvo hralo Boleslavy hlboko a vlastne my sme nemali s kým kombinovať, vlastne tie opty sa len nakopávali, ale nemohli sme ani pozbierať odrazené opty, pretože vlastne sme stali jednej línii na vrchu. Takže od tohto momentu bol veľmi jeden chaos v našej hre. Cez polčas samozrejme museli sme striedať, alebo striedali sme. To je jedna vec a druhá vec, to musel samozrejme pozbudiť, tam som ani nemusel ani kričať, pretože jednoducho sme upadli psychicky a potrebovali sme sa zobudiť a začať konečne hrať a musím povedať, že ten druhý polčas, tá naša hra, aj keď tam boli tam určité problémy, ale sa diametrálne odlišila a bola o hodne lepšia, kombinačne nátlakovo. Je dobré, že sme samozrejme ten zápas dokázali zrovnať, ale popri tom všetkom, jak Varadi znovu z 100 metrov, z 5 metrov prázdna brána, znovu sme dali gól, takže popri všetkom sme možno ten zápas mohli vyhrať, pretože v tom druhom polčase sme šli za tým víťazstvom.